Krásný den, tady Luna Isis, v obraze slunu Isis a dnešním hostem, jak jinak, než Natalie Loginová, se kterou natáčíme měsíčník s Natalie Loginovou a dnes se zajímáme o energie květnové a to především, jaký vliv má na naše zdraví ta energie, jak teda, co můžeme udělat pro to, aby nám bylo lépe. Super, děkuji. Děkuji ráda všech zase, že sledujete nás, že posloucháte naše rady. A co řeknu o energiích května? V měsíčních energiích, v energiích měsíce, v té energetické matrice nám chybí energie kovu a vody. Takže je to ingová zem na hadu, jestli říkáme takhle trošičku jakoby speciálními terminama. Takže je to obraz takového zemského draku, zemského hadu, který má rád takhle ležet a analyzovat, koukat, nasledovat, občas takhle smízit, ale když nám chybí nějaké elementy, musíme jich vykompenzovat. Za co odpovídá energie kovu a vody? Kov to je tlusté střevo a plíce, voda je to ledviny a močový měchýř. Takže kov podporujeme tím, že určitě pozorně sledujeme našu výživu, stravování. A teď jsme v období zimy. Já už i v tom našem dubnovém videu řekla, že moc důležité, jsme v měsíci zimy. To znamená, že slizina, žaludek, ta naše výživa musí být kvalitná. Musíme dávat pozor na ten pohyb, na ten režim, aby bylo včas, každý den, vyprazňování toho tlustého střeva, protože kov má rád čistotu a suchost. Takže vodu ta pomáhá na to třeba konkrétně? Za prvé, pitný režim. Uh-huh. Každé ráno taková sklinička teplé vody. Můžete tam přidat citron, na co máte rádi, na co máte chuť, ale čistá voda, já doporučuji teplou vodu. Kdysi u nás pracovali Číňani v centru, tak oni nás naučili a už prostě skoro 20 let piju jenom teplou vodu i v kanceláři pijeme takovou teplou vodu. A důležitě pohyb, důležitě dýchací cvičení, protože tlusté střevo a plíce, element kov je to tlusté střevo a plíce. Plíce mají rádi dýchání, zpěv. Prostě taky to musíte rozcvičit. Třeba, trošku přiběhání, kardio. Ano. Uh-huh. Kardio je to trochu jiný pohyb, uh-huh, ale stejně taky s tím dechem taky pracujeme. Důležitě ještě ta voda, protože ten měsíc bude docela horký, protože tam bude hodně energie ohně a energie zemi a musíme trošičku regulovat ty energie. Tak voda je to komunikaci, voda je to odpočinek, voda je to určitě už začínají sezon plavání, takže regulujte svoje cestování taky, ale o tom já řeknu v jiném našem bloku, ale ještě já připravuji článek, kde napíšeme i pár takových zajímavých receptů, co můžete přidat. Určitě teď bude sezóna ohně a doporučuji udržovat tu vlažnost nebo ten vodní balans v tlustém střevě. To znamená, že syrová zelenina, syrové ovoce, které už máme tady, musíme dělat saláty, abychom udrželi ten vodní a teplotný balans ve střevě. Takže vzhledem k tomu, že jak si říká, že je jakoby hodně ohnivý, takže se dostá trošinku i ten organismus ochlazovat právě to určitě, přes to ovoce. Určitě. A třeba, protože vím, že taky máte v e-fuži, kde jsou různé bylinky a čaje a různé takové doplňky pro zdraví a tak, hodně propojené s čínskou medicínou a s ajurvedou možná taky, nebo s bylinkama, tak i, jak říkáš, horkou vodu, dá se to kombinovat třeba i s čajema, nebo určitě, ty čaje může člověk už potom pít i jakoby ochlazený, ne ochlazený v ledničce, ale jako nechat je v pokojové teplotě. Ano. A ještě důležité opravdu sledovat své tělo.
poslouchat, nasledovat ho, protože jak se mění sezony energie, to tělo, ono samo začíná, když určitě jste v nějakém takovém základním stavu. Protože když člověk jako, vnímá, je vybalancovaný, jasně. Tak on nemá sílu ani navnímat, co jeho tělo potřebuje. Ale když opravdu umíte, což had budu tomu působit, protože had má silnou intuici. A my máme v měsíci dva hady, v měsíc a den hada. Takže doporučuji poslouchat své tělo a sledovat trošičku za tím tělem, jak ono bude nám dávat taky nějaké rády, jak bude rezonovat. Signály v podstatě, ano. Jako a vnímat se a naslouchat to a hledat tu cestu, která je pro to. Protože opravdu hodně energie máme uvnitř. Jakmile ten vnitř vybalancujeme, tak potom uvidíte, jak to bude projevovat se i ve vnějších našich všech skutkách. Oblastech, vztazích a to, jak se samozřejmě hlavně člověk cítí, protože tak, jak se cítíme, tak to potom se odráží v našem celém životě. Tak já moc děkuju, Natali, za malý vhled vždycky každý měsíc, teď květnový vhled na zdraví. A jelikož každý měsíc pro vás natáčíme od dubna, tak vždycky najdete ty oblasti zdraví, vztahy a finance, kariéru, takže vždycky se zaměřujeme speciálně na každou oblast. Ještě pár slov, ano? Opravdu. Ty řekla o běhání, tě kardio, cviky. Teďkom bude sezóna ohně, určitě je to sezóna srdce a kardiovaskulárního systému. To znamená, že určitě my to musíme podporovat, ale nepřetěžovat, protože i tak bude hodně ohně. Takže já spíš doporučuji všechno. Ano, všechno zjemnit a více opravdu. Když u nás cirkuluje energie a my udržujeme ten balans, když je hodně horka, tak musíme přidat trošičku opravdu to vody a toho chladu, třeba čerstvá zelenina, saláty, taková trošičku jakoby více vody. I v tom našem životním stylu taky musíme přidat trošičku více toho adaptabilnosti, pohyblivosti, protože oheň má vlastnost vyhořit, všechno spalit. Takže zjemnit. Ano, abychom jsme... Já bylo v tom bylo jako vlastně dobře, vlastně furt jako každý ten krok sledovat. Sledovat za energii. Přesně, co se nám děje a reagovat na to. Ano, patřičně. Přesně tak. Nedopustit to vyhoření, protože potom z toho těžko zase načerpat ten základ a zase pohybovat. Tak moc děkujeme za nádherný vhled a určitě pokud se vám líbí vhledy Natali, tak nám dejte odběr, sledujte nás a určitě nás... Sledujte a určitě ještě tam bude článek s nějakými receptama a praktickými doporučeními. Tak děkujeme a mějte se hezky. Taky moc děkuji.